Odjezd z Konečné za 1 minutu. Přestupní lístek, prosím. Prosím, abych jízdenku. Souhlasí to tak? Myslím, že jste mi dal víc. Jízdenku, prosím. Prosil bych přestupní jízdenku. Příští zastávka Bavorská. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Zastávka Bartlova. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Prosil bych přestupní jízdenku. Příští zastávka Netoděl. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Netoděnová.
Příští zastávka Květnová. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Květnová. Příští zastávka Prašný most. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Ty kdo, ten teda řík nemohli jste trošku slušně. Vezete lidi, ne dobytek. Příští zastávka Obchodní centrum Vypich. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Vypich. Příští zastávka Bachova. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace.
chovat. Příští zastávka Amforová. Zastávka na znamení. Pro výstup stisněte tlačítko signalizace. Amforová. Zastávka Zoologická zahrada. Zoologická zahrada. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Kli.